Slovanská Praha jste odehráli jeden z nejdramatičtějších zápasů této sezóny. Po slavě vítězství zbývalo jen málo. Marek Vyroubal svou trojku rozhodl, že se radoval nakonec selec Folimanky. Jak moc hořká byla to prohra, pane trenére? Mrzlo nás to samozřejmě, ten konec byl taky nešťastný pro nás. A hlavně aj vzhledem k tým okolnostiam, které boli. To znamená, že aj iný zápas by nám zahral do karát, keby sme vyhrali a mali by sme ešte, poviem to tak, väčšiu šancu k víťazstvu, ale musíme to tak brať, poviem to tak športovo, tak toto vyšlo a hodiť to za hlavu a pripravovať sa na ďalšiu časť sezóny. Sean Pipes zaznamenal v utkání 36 bodů, 4 doskoky a 4 asistence. Proč myslíte, že se ho nepodařilo dostatečně pokrýt? Tak on ukazuje tu svou kvalitu celou sezonu a je to líder všetkých skorerov v lige. Akurát myslím, že nám trošku ušiel bodovo v druhej štvrtine, keď to zobral na seba a premenil aj ťažké strely. Ale preto tam je a samozrejme vedeli sme o tom, že bude on kľúč k úspechu ho nejak ubrániť. Celko nám to nevyšlo, ale aj vzhľadom k tým jeho číslam sme boli v hre, ale teda to nevyšlo niekto iný z toho Oscar rozhodov. S jakou motivací idete do sobotného zápasu proti Olomoucku? To nastavenie je rovnaké ako pred, poviem to tak, každým zápasom. Teoreticky ešte máme o čo hrať, vieme, čo potrebujeme, aký výsledok. Je to dosť náročná situácia to zvládnuť, ale vzhľadom aj k tomu, čo nás môže čakať po tom zápase, tá motivácia tam musí byť, aby sme boli čo najviac pozitívni po zápase, aby sme dostali čo najviac dobrých návykov, ktoré chceme a aby sme zase mali nejeden dobrý tímový výkon za sebou. 72 vteřin před koncem zápasu si zavěsil krásnou trojku a ještě s faulem. Jak hodně tě zamrzel neproměněný následný trestný hod? Tak určitě hodně, protože to byl klíčový moment, kde se lámalo utkání a vlastně kdybych ji proměnil, tak bychom šli na 4 body a už by i psychická výhoda byla mnohem větší. Takhle oni hnedka další útok proměnili trojku, čímž srovnali, takže bohužel. Pojďme se dozvědět také něco jiného o tobě. Jaká je tvoje první životní vzpomínka související s basketbalem? A jak vzpomínáš na svůj debut v nejvyšší lize? Tak úplně první vzpomínku si nepamatuju, ale určitě jako dítě jsem v Prostějově chodil fandit, když vlastně tam začínala nejvyšší basketbalová liga, což bylo okolo roku 2003-2004. Tak vlastně tam tehdy tým postoupil do nejvyšší ligy a byli tam hráči jako Petr Čudek a Jirka Okáč a tak dál. Takže to si určitě vybavuju. A svůj debut, popravdě si ani nejsem jistý, jestli to byl zápas proti Ústí doma nebo v Pardubicích, ale určitě to byl jeden z těchto zápasů a jako upřímně žádný nějaký vzpomínky na ten zápas jako nemám, ani třeba si nepamatuju svoje první body nebo tak. Moc děkujeme a držíme palce. Díky.